teďka teda bych se rád dostal vlastně k další jako části a to jsme se bavili o forfishingu. Ty letos budeš vlastně se stánkem na forfishingu, budeš tam prezentovat, ať už teda jsme říkali ty šňůry SAčka. Je to hlavně informativní stánek a výukový stánek z hlediska mořské muškařiny. Že není to jako není prodejní to komerční stánek, není to prodejní stánek, je to o tom, že tam chceme dát lidem možnost se zeptat, vyzkoušet si házení, vyzkoušet si soutěž, hodit prostě na čas, na místo, ale není to komerčně pojatý a i takhle je to dojednaný s forfishingem jako vlastně edukativní, informativní, vzdělávací, tak chci říct. Jasně. A co teda, jako bude tam možnost, jako bude tam nějaké házení, ano, budeme tam mít vyzkoušet a potom tam bude soutěž. Budeme tam mít dráhu, na který se, kdo bude chtít, tak si to může vyzkoušet. Budeme tam mít nějaký pruty, samozřejmě tady v těch váhách 8-10-12 a bude tam možnost se, a to už je dneska možnost se přihlásit do té soutěže. Odkaz dám dolů do popisku. Jo, prosím, do popisku. A kdo bude mít teda přihlášku do soutěže, tak bude mít 2 pokusy a ta soutěž bude probíhat tak, že podle toho, jak tam bude místa, tak asi tak v 15 metrech, počítám 20 možná, bude velká ryba, jedno je GT, jedno je na 12 a jedno je triggerfish jako na 8 a ta ryba leží standardně na zemi, je to velká maketa ryby a ta se zvedne, jako kdyby ji uvidíš, v té chvíli se rozsvítí ještě světlo a před tou rybou bude metrový kruh. A jde o to, jak rychle hodíš mušku do toho kruhu, bez háčku. A měří se čas. Takže je to počkejte, to je jako takhle sofistikovaný, že tam prostě jako ty ryby budou jako takhle se ukazovat. Ano, budou se ukazovat. Ukáže se ti jedna ryba a hodíš. A dokud to tam nehodíš do toho kruhu, tak ti běží čas. Jasně. A máš 2 pokusy. Takže to je taková jako zábava, taková sranda a tím, že my děláme registrační systém a měřící systém na soutěže, na triatlony, na plavání, tak mám technologii, pomocí který to lehce změřím. A takže synergie. Výsledky, takže ty spojuješ svůj biznis prostě jako zároveň tady s tím soutěží. Jo, takže to bude takhle sofistikovaný. Tak to nebude žádný, jako že by tam někdo prostě se stopkama jako prostě byl nebo tak. Jako, o to nejde. Tam jde o to, že máš možnost, dneska už jsou startovní listiny, že publikovaný online výsledky během těch 4 dnů. Vlastně průběžně budou zveřejněný výsledky. Kdykoliv tam někdo hodí, tak tam vlastně hnedka vleze do výsledku. A po těch 4 dnech uděláme vyhlášení, tady jsou první cena navijáky, za 8 i za 12 je naviják Shilton, ty další ceny. 8 a 12 váhová kategorie, jinak stojí normálně přes 20 000, že jo? Prostě, no je to prostě něco mezi 10-20 tisíci a podle toho, jaká je to váha toho navijáku, jaká je barva, a taky kdo ti ho prodává. Jasně. Takže ten, kdo vyhraje 8, tak dostane 8kovou soutěž, tak dostane 8. Ano. A kolik má, říká, že má každý 2 pokusy, ale třeba když uvidím ve výsledkovce, že mě někdo přeskočil, můžu přijít další den a přeskočit ho? Nebo jsem měl jenom 2 pokusy? Měl 2 pokusy, ale... Takže bych se musel registrovat pod jiným jménem. Ale tak něco, udělat nějaký podvod. No. Jasně, tak. OK, takže to je na vysvětlenou. A to bude teda po celou dobu forfishingu. Ano. Ty 4 dny. Ty 4 dny. OK. No takže se přihlaste, jo, protože získat takovýhle kvalitní navijáky. Startovně zadarmo, to je důležitý. No. Jo, zadarmo vlastně to jako solidní nabídka, která se neodmítá. Je pravda, že ta muškařina je tam taková jako popelka, jo, že většinou tam bývají prostě 2-3 stánky, jo, prostě standardně tam bývá vlastně Karel Křivanec a Filip Apiar, jo, víc tam z té muškařiny moc není. Teďka tam přibíde ještě Míra Horák teda, no. No ale říkám, my vystavujeme spíš jakoby nějaký dovednosti a nějaký know-how nebo nějaký informace, než nějaký zboží. Jo. Ale ještě teda jako dojasnění, že v okamžiku, kdy ten člověk nebude chtít soutěžit, ale bude si to chtít vyzkoušet, to může. Ano, samozřejmě. Jo, že dáte nějakou krátkou instruktáž. A budeme tam vlastně dávat průběžně instruktáž, budou tam i další lidi, kteří mi s tím pomůžou. Takže se nemusí obávat lidí, že musí soutěžit, můžou si přijít to a i vyzkoušet. A ve čtvrtek a v pátek budu mít přednášku na tady to téma, která bude vždycky hnedka nějak lehce po obědě, protože jsme domluvený právě s Martinem Dvořákem, který bude v té době na Maledivách, že udělá živý vstup přímo z vody do té mé přednášky. Takže tam budeme mít takhle to oživený takovouhle jako zajímavosti. To zní velmi slibně teda, jako no.